Přichází Kunhuta Uherská, manželka Otakara, Přemysla Otakara II., matka Václava II., královna Česká, vévodkyně Rakouská, Štýrská Korutanská. I vašich podaných, abych zde přímo před vašimi zraky na tomto fechtlatce předvedli něco málo ze svého šermířského umění. Nuže, pánové, zaujměte svá místa na kolbišti, dámy vám uvolní trochu prostoru. Pánové, chceme čistý boj, bez krve, pro potěchu jejího veličenstva.
Dnes se nám představí hodně známých tváří, zpěvačky, skupiny a uvidíme i přehlídku šatů posledního střihu, které ve střední Evropě vidíme poprvé. Uvidíme představení šermířů, pro děti jsou připraveny atrakce na pódiu na vedlejším náměstí. Dovol, královno, abych ti představil i místostarostu města, pana Jaroslava Nováka. Vážená paní královno, dámy a pánové, dovolte, abych vás jménem Střediska volného času v Pohořelicích přivítal na slavnostech města Pohořelice. Dobré odpoledne! Protáhlé, štíhlé a špičaté tvary jsou módním hitem gotické doby. Pro gotickou krásku byla typická esovitě prohnutá linie postavy řešená ve vertikále. U žen je zde důležité zdůraznit jejich tělesnou linii. Objevují se výstřihy živůtek pomocí posvátních švů a záševků těsně obepíná postavu. Košilovitá suknice je základním mužským oděvem, v raně gotické době sahá ke kolenům. Později se s vrchním oděvem stává uklutý kabátec a musí se proto zapínat na řadu knoflíčků. Novinkou jsou také vsazovací rukávy, tvarované podle oblouku ramenního kloubu a všité do průramků. My se plynule přenášíme do období renesance. Základem dámské renesanční módy byl živůtek a sukně. Sukně bývala zřasená a zpravidla sahala až k zemi, někdy byla prodloužená do vlečky. Ženy nosily renesanční pláště stejného druhu jako muži a elegantní pokrývky hlavy, nejčastěji barety a čepce. Dámy si vlasy různě splétaly do uzlů nebo copů, někdy je nechali volně splývat na záda. Své účesy si proplétali stuhami a květinami, nebo zdobili perlami, čelenkami či síťkami. Na nohu ženy nosily nízké boty bez podpatku, na které však často nazouvali extravagantní ozdoby. Dámy a pánové, renesanční pár Simona Konečná a Karel Pípa.